Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Zdeněk Chytra, kterého znáte jako bojovníka proti islamizaci, bojovníka za suverenitu České republiky, jako člověka, který je velice aktivní. Pane Chytro, dobrý večer, já vás vítám ve Svobodném rádiu. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím všechny posluchače, zdravím celé Svobodné rádio. A jak si mnozí, kteří nás teď posloucháte, přečetli v našem programu, budeme především hovořit o globálních paktech. Zatímco tady jsme už probírali docela podrobně Istanbulskou úmluvu, jak v mém vlastním pořadu, tak s panem poslancem Kobzou, probírali jsme Dublin 4, probírali jsme Marrakeš, tak teď se podrobně dostáváme právě ke globálnímu paktu a právě s člověkem nejpovolanějším, protože jestli se nemýlím, pane Chytrovi, jste přeložil globální pakt. Já jsem přeložil oba ty globální pakty a v podstatě veškeré ty deklarace a o další úmluvy, na které jsou ty globální pakty navázány. Tak kdybychom teď se k tomu mohli vyjádřit, nebo kdybyste se vy k tomu mohli vyjádřit, zaprvé to, co obsahuje především ta hlavní myšlenka toho globálního paktu, to víme všichni, to je v podstatě migrace, která by se zlegalizovala, která by byla řízená, ale co k tomu všemu ještě souvisí? Pak se dostaneme podrobně k tomu globálnímu paktu, nebo k těm globálním paktům. Tak ta myšlenka je jasná, globální pakty v podstatě neznamenají nic jiného, než že legalizují ilegální migraci, a to přenesením prostředků a postupů z těch, řekněme, nelegálních nebo kriminálních převaděčských band na hlavně teda neziskové organizace, na členské státy a na i třeba například náboženské organizace. Účelem je hlavně dostat bezpečně, když to řeknu hodně nadneseně, co nejvíce migrantů právě do Evropy, protože na ty globální pakt, nebo k těm globálním paktu se vztahuje jedna taková úmluva nebo jedno usnesení Evropského parlamentu z 18. dubna 2018. To usnesení se jmenuje usnesení o pokroku v iniciativách globálních paktů OSN a tam se Evropská unie v několika bodech vysloveně řekněme žádá, aby pro ty členské státy, teda aby přijali ty pakty, aby prostě otevřeli řekněme ta svá území těm migrantům a tak dále. To si můžeme probrat potom trošičku detailnějc. Tady, jestli můžu, tak největším problémem nebo největším takovou otázkou teďkon těch globálních paktů je, jestli jsou závazné nebo nezávazné. A samozřejmě česká politická reprezentace, ale třeba i německá, tvrdí, že to jsou jenom politické deklarace, které jsou právně nevymahatelné, právně nezávazné, ale ono to není úplně tak, protože samozřejmě zaprvé odstoupilo od nich Maďarsko a USA, a to už z jejich příprav, jak víme. USA a Maďarsko odstoupili od takzvané New Yorkské deklarace, která byla podepsána v září 2016 a ve které se vlastně členské státy OSN dohodly, že se budou podílet na zpracování a potom i na provádění těch globálních paktů. Globálního paktu o uprchlících a globálního paktu o migraci. Dále tady máme teďkon velkýho hráče v rámci těch globálních paktů, to je Rakousko, protože rakouskému ministrovi vnitra, panu Kiklovi,
se samozřejmě na těch globálních paktech nelíbí jedna skutečnost, a to ta, že ty globální pakty v podstatě neoddělují od sebe migranty legální a migranty ilegální. Takže rakouský minister vnitra řekl, že v žádném případě si nevezme na zodpovědnost přijetí toho globálního paktu, teda teďkon o migraci, který se bude v OSN přijímat 10. a 11. prosince v Marrakeši. Já bych tomu ještě dodal. Vy jste hovořil, pane Chytro, o tom, že by měli zlegalizovat ty ilegální migranty, by se měli zlegalizovat. Dosud platí Dublinská úmluva číslo 3, která jasně deklaruje, že migranti mohou požádat o politický azyl v první svobodné zemi, kam přijdou. Proto byl připraven v podstatě Dublin 4, který se zatím ještě nepodařilo prosadit, a ten tu trojku rušil s tím, že dával těm migrantům volnost, kde chtějí být usídleni. Ten globální pakt o migraci v podstatě, aspoň tak to vnímám já, ptám se, jestli to podle vašeho názoru je dobrá námitka, globální pakt o migraci de facto neúspěšný Dublin 4 nahrazuje, protože tím pádem on dokonce rozšiřuje ty legální migranty nejenom o ty migranty, kteří utíkají z válkou zmítaných zemích, ale i jsou klimatičtí migranti, ekonomičtí migranti a jsou tam i bez udání důvodů migranti. To znamená všechny, kdo se rozhodnou žít na úkor evropského obyvatelstva, tak jsou legální. Je to tak, nebo se pletu? Ano, ano. Vy jste to, pane Kabale, řekl naprosto přesně. V podstatě jako kdyby ty globální pakty kopírovaly Dublin 4, včetně přerozdělovacího mechanismu. A správně jste taky řekl, že v podstatě my tady máme novou skupinu uprchlíků nebo osob uznaných jako uprchlíci, a to jsou ty skupiny, které jste vy vyjmenoval, to jsou právě lidé opouštějící své domovy z důvodu chudoby, z důvodu nedostatku pracovních příležitostí například, z důvodu dopadu klimatických změn, dokonce z důvodu korupce a tak dále. Takže ano, tohle jste řekl naprosto přesně. Víte, ono mně to připadá totiž, ten scénář se stále opakuje. Pamatujete se, jak byla odmítnuta v referendu Evropská ústava, odmítli to nejdřív Nizozemci, potom Irové, a nevlídně se na to tvářili i Francouzi, to ještě byli Francouzi za Sarkozyho, byli ještě trošičku sebevědomější než teďka za Macrona. No takže se tím pádem Evropská ústava hodila celá k ledu. Ale v zápětí se objevila Lisabonská smlouva, která byla ještě daleko obsáhlejší, ale obsahovala všechno to, co se uvádělo v Evropské ústavě, a ještě daleko víc věcí, protože je potřebovalo, aby to co nejméně lidí četlo, protože se to nedalo přečíst. Ale tam už přeci nebyla potřeba referenda, ale pouze schválení představitelů vlád, tedy kontrasignace premiéra a prezidenta. Ano. Česká republika, tehdy ti naši novináři, tvrdili, že to v podstatě nic není, že to je nezávazné, že to k ničemu nezávazuje, že to je taková politická deklarace. Václav Klaus se tomu bránil do poslední chvíle, stal se posledním prezidentem Evropské unie, který podepsal. A podívejte se, všechno se teď řídí podle Lisabonské smlouvy. Ano. A ano. Takhle, pane Chytro, to přece bude vypadat i podle těch globálních paktů.
Je to tak. Já tady se vrátím zpátky k ministru vnitra k rakouskému ministru vnitra Kiklovi. On totiž to řekl, že globální pakty jsou sice deklarovány jako nezávazné a nevymahatelné politické deklarace, ale on k tomu samozřejmě dodává, že tam se najdou, nebo tam lze najít kličky, jakým způsobem z nich v podstatě ty závazný udělat. No. Ale já, abych to trošku přiblížil, tak ono v podstatě všeobecně pakty jsou mezinárodními smlouvami. Nejsou to přeci žádné deklarace. A já vám tady uvedu jeden příklad, aby to posluchači teda trošičku si udělali srovnání. Ty globální pakty, oni mimo jiné vycházejí z Všeobecné deklarace lidských práv OSN. Z této Všeobecné deklarace vycházejí i dva pakty, a teď pozor, které ještě Československo tehdy nejen přijalo, ale i je ratifikovalo. A to byl Mezinárodní pakt o občanských a politických právech a Mezinárodní pakt o hospodářských, sociálních a kulturních právech. A samozřejmě, že pakty jsou regulérní mezinárodní smlouvy, které jsou i ratifikovatelné. A vlastně vy, pane Kapale, jak jste teď popisoval to s tou Lisabonskou smlouvou, tak to je ta takzvaná salámová metoda, která bude použita i právě v případě těch globálních paktů. Ano, to je, vlastně říkali, to stará známá metoda, ten scénář je naprosto stejný a pořád, jak vidíme, funguje. Vemte si jenom, že naši politici tvrdí, že to jsou jenom deklarace, ale posluchači, kteří mají dobrou paměť, tak přesně to též se říkalo o Lisabonské smlouvě. A podívejte se, dneska nám Evropská komise nařídí nějakou svou vyhláškou a ratifikován Evropským parlamentem, že tam projde všechno. A my se tím musíme řídit. To znamená, že oni jsou nadřazení, a tak je to tam deklarováno, nadřazení zákonům jednotlivých členských zemí Evropské unie. Pane Chytro, není v těch paktech o migraci nebo o přijímání uprchlíků, není tam klauzule, že taky jsou tyto materiály OSN nadřazeny jednotlivým členským státům? To tam není, ale je tam zmíněno, že ty státy se zavazují, že pokud ty pakty přijmou, takže je budou provádět kompletně a aby se zabránilo tomu, aby si je každý ten stát v podstatě prováděl ad hoc, jako jenom to, co se mu líbí nebo nelíbí. Ale například v tom paktu o migraci se tedy píše na jednu stranu, že je to nezávazný dokument, ale na druhou stranu se tam víc jak 46krát, tuším, objevuje slovo zavazujeme se. Ano. Takže ono tohleto je jako těžko, řekněme, ono tohleto, jo, tam je v těch paktech, takhle, v těch paktech je spousta věcí, kteří si i protiřečí, a ještě více věcí, které se dají vyložit v podstatě, jak člověk chce. A i tím jsou ty pakty nebezpečné. Ale samozřejmě ty body, o kterých se budeme bavit, nebo ty postupy, tak ty jsou tam daný jasně. Tak se o nich pobavme. Povídejte. Mm-hmm. Takže ty globální pakty, teda jak jsme si říkali, tak oni legalizují tu nelegální migraci. Ty globální pakty nemají vůbec za účel tu migraci nějakým způsobem zpomalit, zbrzdit, a nebo nedej bože, ironicky řečeno, jí zastavit. Naopak, ty pakty tu migraci nejen
že podporují, ale oni k ní dokonce i vyzývají. Evropský parlament právě v tom usnesení například, tak tam je článek, kde se vysloveně píše, že budeme podporovat migranty, kteří se účastní masových pohybů a kteří se masových pohybů účastnit budou. To znamená, že tady se vlastně počítá s tím, že ty masové pohyby se budou v podstatě podporovat v rámci těch globálních paktů, a to já vidím jako stěžejní bod číslo jedna. Pokud se tady bavíme potom o nějaký ochraně hranic, teď přede mnou zazněly zprávy v souvislosti s Frontexem, tak tam zaznělo teda to, co se zase děje teď na Balkáně. A tady k tomu je nutný dodat, že ochrana hranic je podle globálního paktu o migraci řešená tak, že v podstatě ona říká, my budeme chránit hranice tím, že posílíme zachraňování migrantů na moři a na souši. Ano, a takových absurdit, samozřejmě nebezpečných, najdeme v těch paktech několik. Tam další bod, který mluví o bezpečnosti, tak tam zase je uvedeno, že bezpečnost je založená na odebírání těch biometrických údajů těch migrantů a zadávání těch údajů do společný, řekněme, nějaký IT databáze. Ale vůbec ty pakty neříkají a neřeší vlastně historii nebo minulost těch migrantů. Tady pořád není vyřešena ta otázka, ta nejstěžnější, jací lidé sem přicházejí, protože podle těch paktů se vlastně seberou jenom biometrické údaje, ale vůbec se nezjišťuje ta historie těch lidí. Ono to ani dost dobře není možné, protože spousta těch zemí třetího světa si buď to nevede vůbec detailní záznamy o svém obyvatelstvu, anebo pokud je má, tak nemá vůbec žádnou povinnost a ani nechce je vydávat vlastně dalším státům. Takže tato otázka tam vůbec není v tom řešena. Což je teda samozřejmě z bezpečnostního hlediska velice nebezpečné. Ano, já jenom vím, když je to v Německu, tak určitě víte líp než já, že podle německých tajných služeb je jenom na území Německa minimálně 80 tisíc prokázaných džihadistů bojujících předtím v armádě Islámského státu. Mm-hmm. A dokonce jsou tam případy, že popisované i v německém tisku, já jsem to tam o tom tu četl, že některé z těch obětí ty své islámské mučitele poznali. Takže ano. Právě to je to, co o tom hovoříte, že se sice bude tady brát oční duhovka, já nevím co ještě, biometrické všechny ukazatele, ale vůbec se nikdo nezamývá, kdo to ten člověk vlastně je. A to je ta zásadní chyba, protože ano. Pane Chytro, podle vojenského odborníka pana Kollera, bezpečnostního experta pana Jana Skalického, tak říkal, že 80 až 100 plně organizovaných, perfektně vycvičených teroristů dokáže rozvrátit Republiku Českou. Ano, ano, protože když si vzpomeneme, ať mám, já teda se budu držet teď ty oficiální verze, ale když si vezmeme 11. září a vlastně pád dvojčat, tak to bylo 6 lidí, kteří dokázali dostat Ameriku v uvozovkách na kolena. Takže ono, opravdu ty počty jsou, tam stačí opravdu jenom hrozně, hrozně málo. Já vím, co se tady dělo v Berlíně, když Anis Amri najel tím nákladňákem do toho vánočního trhu. Tady byly neuvěřitelné uzavírky, manévry,
najednou všude stály různý ty betonové zátarasy, lidi prostě, to byly opravdu po tom útoku těch prvních pár dní, to byly vysloveně vylidněné ulice, jo. To město, ten Berlín byl v poměru k tomu normálu prostě opravdu mrtvý město, no. A je to tak, a když už o tomhle tom mluvíme, tak je docela zajímavé, že Evropská komise teďkon nedávno přiznala, že se do Evropy dostalo na 200 tisíc radikálních islamistů napojených na různé teroristické skupiny nebo sítě. A bezpečnostní experti, aspoň teda tady v Německu, už od roku 2015 varují před tím, že teďko na tom Blízkém a Středním východě, jak vlastně ty jejich sítě jsou tam rozbíjeny, ano, tak oni se potřebují někam stáhnout a stahují se do Evropy a ty sítě si tady znovu vybudují a samozřejmě budou operovat potom tady v Evropě. A to není nějaký výmysl nebo nějaký strašení ode mě. To zaznělo dokonce, tuším, před půl rokem i v České televizi od jednoho taky bezpečnostního experta. Já jsem bohužel teda zapomněl jeho jméno, ale to je v podstatě jedno. A to se tady prostě bude dít, protože pokud už nám Evropská komise přizná, že tady máme 200 tisíc potenciálních teroristů v Evropě, no tak to už je teda pořádná síla. Ano, a právě tím přijetím, jak tvrdí náš premiér, třeba pan Andrej Babiš prohlásil, že je na alternativně plno řevu kvůli globálním paktům a přitom, že se jedná o nezávazná stanoviska, ale ono to bylo stejně jako, jestli se pamatuje, s Marrakešskou smlouvou, kde se sice v tom prvním části hovořilo po všechně, ale potom v té druhé části, v takzvaném akčním plánu, ano, tam už se hovořilo o tom, kolik, a bylo to na dva roky, kolik sem ročně musíme přijímat migrantů z Afriky konkrétně, to bylo z Afriky. A bylo to 15 milionů těch migrantů. Přičemž jsem se dočetl na jiném materiálu, že je v pohybu, pane Chytro, to znamená s touhou dostat se za lepším životem do Evropy na 150 milionů Afričanů. Ano, ano. To by byl konec, okamžitý konec Evropy. Ano. Máte v tomhle tom naprostou pravdu. Já vám potom ty dokumenty všechny zašlu. Tenhle ten dokument z OSN, nebo je dokument z OSN přímo, který počítá se dvěma scénáři, ano, a to do roku 2050, co se týče teda přesídlení těch migrantů z těch zemí třetího světa do Evropy. Ten první scénář hovoří o 50 milionech lidí. A ten druhý scénář, a vy už jste to řekl, právě hovoří o těch 150 ano, milionech ano, lidí. A je to takhle naplánováno nebo napočítáno vlastně do toho roku 2050. A přitom podle pana Hampla, teď čtu jeho knihu Prolomení hradeb, tak on počítá s tím, že v podstatě to přečíslení nemusí být až do roku 2030 nebo 2050, ale může být daleko dříve z jednoho prostého důvodu a srovnával natalitu těch nově příchozích a starých evropských národů. A tam je to naprosto jasné, tam je to asi k poměru jedna ku sedmi. To znamená jedno evropské dítě k sedmi těm dětem těch migrantů. Takže ano, je to potom ovlivnitelné, jsou samozřejmě i volby. To vidíme už dneska v Anglii. Ale řekněte mi, pane Chytro,
my máme pořád plná ústa našeho vzoru Spojených států. Donald Trump jasně odmítl globální pakty a samozřejmě z evropského hlediska to byli rebelové Maďaři, ten jejich ministr vnitra Szijjártó, nebo jak se jmenuje, jak se to čte, to je strašný, tak ten řekl, že by to bylo v podstatě nevýhodné, velice kulantně nevýhodné pro Maďarsko. Pro boha, co ty ostatní státy Evropy, oni to nečtou, pane Chytro? Ne. Oni to opravdu nečtou, protože já jsem to několikrát už řekl, zopakuji to, ono se stalo takovým, řekněme, takovou zásadou nebo takovým stereotypem, že všechno, co přijde z OSN, tak se prostě automaticky, podepisuje a schvaluje. OSN totiž to na rozdíl od Evropské unie, i když ta už teďkon teda taky se pohoršila, tak OSN, ona nemá vůbec žádnou povinnost ty dokumenty vydávat v podstatě ve všech jazycích nebo v jazycích všech členských států. Tam je jasná základní angličtina, potom je tam francouzština, tuším ruština, a ještě nějaký dva nebo tři jazyky, ale co je zajímavé, tak tam není němčina. Oni nevydávají vůbec žádné dokumenty v němčině. A tady je právě, nebo hodně politiků a i hodně lidí, určitě i média čerpají informace z takových těch, řekněme, to, co, protože OSN má, že jo, ty pobočky všude, prostě v každém tom v tom členském státě, takže oni udělají jenom takový souhrn, řekněme, k tomu tématu, k té dané deklaraci nebo k té dané smlouvě mezinárodní, ale smrštějí to hodně, spoustu věcí z toho vypustí a v podstatě tam nechají jenom takový to, co se líbí. Ale do detailů to už nikdo dál prostě nestuduje. A to je právě ta obrovská chyba. A je to pravda, spousta politiků prostě se o to ani nezajímá, co v tom je, a ani si to nepřeloží, nebo ani na to nemá lidi, nezadá to nikomu ke zpracování, a to je velká, velká chyba. Já tady uvedu jeden krásný příklad, a ten se týká Istanbulské úmluvy, protože Evropská unie se samozřejmě, stejně tak jako globální pakty, tak se snaží nebo snažila Istanbulskou úmluvu ratifikovat za všechny členské státy Evropské unie. No a když se tam sjeli ti ministři, tak tam se sjeli ministři, tuším to tenkrát byli ministři zdravotnictví, a oni dostali podstrčenou právě tu Istanbulskou úmluvu. A nebejt tenkrát Poláků a Maďarů, kteří si všimli, ale prosím vás, co nám to tady dáváte, když to s tématem vůbec nesouvisí, co to tady máme podepsat. Kdyby si tihleti dva političtí zástupci toho nevšimli, tak bychom už měli Istanbulskou úmluvu dávno ratifikovanou přes Evropskou unii a aniž bychom o tom vůbec věděli. Takže, ale tenhle ten postup, taková ta obklika, jak se to pěkně podstrčí v rámci něčeho jiného, tak ta už tady byla u TTIP a to už zkoušela Evropská unie několikrát. Takže to je další právě to nebezpečí, řekněme, i u těch globálních paktů, protože oni se o to mohou pokusit znova. V podstatě to nasartovali už tím tu společnou ratifikaci, myslím, teďkon už tím usnesením právě o pokroku v těch iniciativách globálních paktů, o kterým jsem před chvilkou mluvil. Jinak Evropský parlament, jak tomuhle z tomu usnesení ještě jenom dodám, že Evropský parlament, dokonce některé ty prováděcí postupy, které globální pakty obsahují a jsou v globálních paktech
uvedeny přímo jako dobrovolné, tak Evropská unie nebo Evropský parlament je v podstatě pro členské státy uznává za povinný. A to jsou například právě ty přesídlovací programy. Ano. Takže to jenom k tomu. Jenom ještě bych dodal rád pro informaci, že když jsem se dozvěděl o Istanbulské úmluvě poprvé a dostal jsem ze zahraničí originál té úmluvy, jsem si to tady pracně překládal a začal jsem o tom hovořit s našimi politiky, tak naši poslanci napříč spektrem, protože já jsem nehovořil jenom s jedním, hovořil jsem i s poslanci ANO, ČSSD, KSČM, SPD a s jedním poslancem KDU, ČSL. Ani jeden, pane Chytro, si představte, nevěděl v té době, když jsem tady v rádiu o tom hovořil, co to Istanbulská úmluva vůbec je. Protože to je naši politici oficiálně vůbec nedostali. Naše mainstreamová média se o tom nezmiňovala, takže teprve, když jsme to rozvířili a já jsem ten překlad předal několika politikům, tak se o tom začalo teprve hovořit. A s těmi globálními pakty, pane Chytro, to je to též. Protože já bych předpokládal, že všichni poslanci dostanou kompletní překlad globálních paktů ve sněmovně na stůl, aby si to mohli, protože se to týká naší republiky, prostudovat, ale ono se to neděje. To je záměr, anebo je to jenom šlendrián? Ne, to je samozřejmě, že to je záměr, protože ty globální pakty, kdyby ti politici to dostali pěkně, pěkně přeložený na ten stůl, jak říkáte, a začetli by se do toho, tak já nepochybuji, že většině z nich by se udělalo asi z nich špatně, protože tam jsou prostě věci tak neuvěřitelné, že nebo když už by to jako překousli, tak ale by si uvědomili, nebo museli uvědomit, že tohle to by většinová společnost nebo většina občanů prostě nikdy nepřijala. Jo, takže oni by ze zásady už se proti tomu postavili. To, my to vidíme na tom Maďarsku, kde tam opravdu se těmhle těm mezinárodním dokumentům, ať už jde o deklarace, svy, rezoluce nebo cokoliv, že se tam opravdu tomu věnují a věnují tomu velkou pozornost, protože oni prostě s tím mají zkušenosti z toho roku 2015, ano. Migrace a tak dále. Takže tam a uvedl jsem to krásně na tom příkladě právě s tím pokusem té ratifikace ty Istanbulské úmluvy, že jedině Poláci a Maďaři si tohodle z toho všimli. Já tady můžu samozřejmě říct, že například pan Kobza z SPD, tak ten opravdu se věnuje těmhle mezinárodním dokumentům. Já vím od komunistů, například pan Ondráček je taky velice aktivní v tomhletom. Z KDU ČSL jste ho zmiňoval. Tak tady zase, co se týče alespoň teda těch globálních paktů a Istanbulské úmluvy, tak europoslanec za KDU Zdechovský, ten do toho taky šije, ale to jsou jenom jednotlivci. Ano, ano. To jsou opravdu jenom jednotlivci. A mně přijde, že u těch ostatních poslanců, když se z toho opravdu nestane veřejný téma, tak je to ani nezajímá. Jo, a to je na tom to smutný. No, ono ne, že by je to nezajímalo, ale já jsem se jich ptal, jestli mi co říká Istanbulská úmluva a oni nevěděli, co to je. Oni v životě neslyšeli až ode mě, co to je Istanbulská úmluva. A teprve, když se to rozvířilo, když už se toho chytlo, ale ono, na tohle tomu my už jsme si tady v Svobodném rádiu zvykli, protože my jsme rozvířili třeba kauzu litium, jo. Takže, protože do té doby bylo klid popěšně, ale chci se vás zeptat ještě jednu věc, pane Chytro. Co říkáte tomu,
že například, když byl tehdejší ministr vnitra Metnar v Rabatu, kde se jednalo o marakešské smlouvě, tak tam jsem se potom dověděl, že pan Metnar nevládne angličtinou. A samozřejmě tam byla úřední řeč a veškeré materiály v angličtině. Jak je možné, že člověk, který nehovoří úřední řečí, tam může zastupovat stát? Víte, to je neskutečné. To za prvé pan Metnar a za druhý, když si vezmete pana Hamáčka, tak ten neumí vůbec žádný jazyk cizí. Jo? Ano. To je prostě, a ten byl, teď se dostanu k prvnímu globálnímu paktu, OSN. A to ke globálnímu paktu o uprchlících, který pan Hamáček podepsal v New Yorku 25. září. A když byl dotazován, teda jestli vůbec ví, co podepsal, tak obligátně zase opět řekl, že je to nezávazná deklarace politická, že nás k ničemu nezavazuje a že my vlastně to, co v tom globálním paktu o uprchlících stojí, takže my už stejně dávno provádíme. A já vám teď řeknu takovou pikantnost. Ten globální pakt o uprchlících není taková obrovská katastrofa, jako ten globální pakt o migraci. Ale už v tom globálním paktě o uprchlících jsou zmiňováni právě lidé, kteří odcházejí nebo opouští své domovy z důvodu chudoby a dopadu klimatických změn, tak jsou tam zmiňováni jako uprchlíci, což samozřejmě je naprosto neslučitelný s mezinárodním i národním azylovým a migračním právem. Protože uprchlíci podle ženevských konvencí jsou lidé, kteří prchají před válkou nebo před politickým pronásledováním. Jinak oni samozřejmě ty globální pakty prostě dělají, řekněme, z humanitárních uprchlíků uprchlíky právě tak, jako na tom základě těch ženevských konvencí, což je teda samozřejmě katastrofa, protože i Evropský soud, tuším, nebo soud Evropské unie vydal rozhodnutí, že něco jako humanitární uprchlík prostě nedává povinnost poskytovat takovýmto lidem azyl. Ale v tom globálním paktu o těch uprchlících prostě už tato skupina nebo tyto skupiny osob jsou uvedeni jako uprchlíci. Plus teda ty postupy. A ještě bych rád zareagoval na jednu věc. Deklarace, tedy nezávazné dokumenty. A když si vezmeme New Yorkskou deklaraci, kde se vlastně ty státy dohodly na tom, že se budou podílet na tvorbě těch globálních paktů, tak tyto dvě, nebo tato New Yorkská deklarace, ona obsahuje právě dvě přílohy. A tyto přílohy jsou postupy, jak máme postupovat, jak ty státy budou postupovat vůči uprchlíkům a jak ty státy budou postupovat vůči migrantům. A teď, jak je to prošpekulovaný. Globální pakt o uprchlících, ten, který teda pan Hamáček podepsal, tak ten jasně říká, že první příloha New Yorkské deklarace je nedílnou součástí toho globálního paktu. A v podstatě tudíž se New Yorkská deklarace stává součástí toho globálního paktu. A hle, my najednou z nezávazný deklarace politický máme normální mezinárodní ratifikovatelnou smlouvu, protože ji v podstatě sloučili s tím globálním paktem, což je mezinárodní smlouva. Takže i tohle je jedna z těch právě salámových metod, jak se dobrat k tomu plnění postupnému. Podle
právnických odborníků nebo podle právníků, jestliže se v nějaké úmluvě a je lhostejné, jestli se to napíše deklarace nebo smlouva nebo úmluva, ale jestliže se tam podepíše, že se stát k něčemu zavazuje, tak je to v podstatě vymahatelné. Protože jestliže se zaváže člověk k něčemu, tak to musí plnit a pokud to neplní, tak ta druhá strana to bude vymáhat třeba pod sankcemi. Viděli jsme ty snahy Evropské komise, hlavně pana Junckera, jak za jednoho nepřijatého migranta v České republice nám vyhrožoval, nejenom v České republice, ale v zemích Vyšehradské čtyřky, vyhrožoval 250 tisíci euro pokuty za jednoho nepřijatého migranta. Tak to jsou ty... A to za rok. A to za rok, ano, přesně tak. To znamená, že jakmile se tam zavazujeme, tak je to závazné a všechny ostatní řeči jsou jenom taková vomáčka kolem a dokola. Další věc, pane Chytro, vy jste tam hovořil o tom, že se to musí ratifikovat. Nezávazná politická deklarace se přece nemusí ratifikovat, to znamená odsouhlasit, abychom to řekli česky. To se odsouhlasit se musí pouze vymahatelné smlouvy. Takže celý, že to je nevymahatelný podle mého názoru, a říkám, nejsem právník, tak se domnívám, že to je blábol, že to je závazný akt. Jak to vidíte vy? Ano, samozřejmě, protože pakt není žádná deklarace. Ano. Pakt je regulérní mezinárodní smlouva, kterou lze ratifikovat. A samozřejmě ta ratifikace, ona nemusí být hned. Jsou smlouvy, například u těch prvních dvou smluv, jak jsem o nich mluvil, nebo o těch prvních dvou paktech, kterými jsme přijímali. My jsme je vlastně přijali v roce 1966 jako Československo, ale my jsme je ratifikovali až o nějakých 10 let později. Ale nakonec jsme je ratifikovali. A vemte si, že oni dokonce jsou tady snahy i o to, aby se ratifikovala celá ta Všeobecná deklarace lidských práv. A tam jako už nevím, jak by vůbec, to už by museli zmizet úplně všechny státy, národy, hranice, všechno. A muselo by to být jednotvární těleso. Protože když už se tam ve článku 13 mluví o tom, že každý má právo teda opustit svůj domov a jít do jiné země a z té jiné země se vrátit zpátky, tak to je ještě v pořádku, ale pokud si člověk potom projde ty další a další dodatky, které tomu po těch letech byly vlastně, k tomu přibyly, byly k tomu schválený, tak my tam máme třeba dodatek, že nesmí být, že toto nesmí být, jak ono to tam stojí, že to není závislé na důvodu a na době, jak ten migrant prostě na tom cizím území pobývá. To znamená, že v podstatě jeho lidský právo je, že on se může zvednout, má právo na to jít do cizího státu, tam pobývat, jak dlouho chce, bez udání důvodu. A to je přece něco, za prvý je to zneužitelný a ty globální pakty tento bod zrovna zneužívají, protože samozřejmě ty globální pakty, jak už jsem říkal, jsou na této všeobecní a vysloveně i na tomhle tom bodě hlavně postavený. Ano, ano. A já si dokážu představit, jak by to vypadalo, kdyby se takovýhle deklarace ratifikovaly. Oni, státy, se tomu brání, protože samozřejmě vědí asi, jak by to dopadlo, ale těma různýma, jako jsou globální pakty a tak dále, oni k tomu pomalu docházejí. Takže to je prostě, je to prostě něco neuvěřitelného. No. Ještě bych se zeptal na váš názor. Právě k globálním pakty zásadně odmítá v Itálii Matteo Salvini.
který má neustále zvyšující se podporu obyvatel, no tak mají tam 800 úředně, tam mají 800 tisíc migrantů, ale oficiálně a neoficiálně se uvažuje o 1,5 milionu, protože jich je tam spoustu, o kterých vůbec nevědí. A kvůli tomu mu dělají v podstatě ta Evropská komise všechny na schvály. Neváte ponětí, jak se ke globálním paktům tvářila například stále ještě člen Evropské unie Velká Británie? Protože ta odchází až za 5 měsíců, takže do toho má co mluvit ještě pořád. Tady bohužel já ty informace nemám, co se týče Velké Británie. Já vám můžu říct, jak se k tomu tváří Německo. Ano, tak. Německo je absolutně pro ty prostě samozřejmě ta vláda, která tady teďkon je, tak ti jako absolutně jsou pro to, aby se ty pakty tady přijaly. A jenom jak jste mluvil o Itálii, tak jestli můžu, tak já jenom doplním, že teďkon tam probíhala nedávno nějaký veřejný průzkum týkající se vystoupení nebo setrvání v Evropské unii. A představte si, že 66% Italů už je pro opuštění Itálie nebo pro vystoupení Itálie z Evropské unie a 44% je teda pro setrvání. S tím, že tenhle ten počet nebo tyhle ty procenta, co se týče toho setrvání v té unii, tak je diametrálně rozdílnej od toho, jaký byl při Brexitu v Anglii, že tam ten poměr byl malej, ale tady je mnohem, mnohem razantnější, takže už to vypovídá prostě o tom, co se v Itálii děje a jak ti Italové už jsou naštvaní, a to nejenom teda, kvůli ty uprchlické krizi. Oni tam toho mají samozřejmě víc. Samozřejmě, já vám jenom pro informaci uvedu, že před 5 lety si premiér Sobotka nechal, to byla totiž před 5 lety, byla tady nejvíc protievropská nálada. A premiér Sobotka si nechal zpracovat tajný a neskreslený výzkum veřejného mínění, kde byly otázky, jste pro vystoupení z Evropské unie, ano, ne. A já jsem to tu informaci jsem dostal od jednoho z vysoce postavených poslanců ČSSD, a ten, když se mi ptal, abych si typnul číslo, já jsem říkal 65%, a on povedal 82%. Jenomže, pane Chytro, za těch 5 let se podstatně vyměnil elektorát voličský a lidí. Staří, kteří byli nesměřitelní, tak pomřeli a nastupují mladí, každý rok jich je víc a víc, nebo za velké množství, kteří jsou už od školních let masivně vymýváni mozky. Takže ano. Dneska, já jsem přesvědčen, to je moje otázka. Myslíte si, že kdyby dneska bylo to referendum o vystoupení z Evropské unie, myslíte si, že by většina národa za prvé vůbec k tomu referendu přišla a za druhé, jestli by hlasovala pro vystoupení a nebo pro setrvání? Já mám obavy, že bychom tam na základě toho referenda asi zůstali. Já se právě obávám taky a já se obávám té první věci, jak jste říkal, a toho, jestli by ti lidi vůbec k tomu referendu šli. Přesně. Já jsem přesvědčený o tom, že by k tomu referendu šli hlavně lidi, kteří chtějí vystoupení z Evropské unie, protože ty hlasy jsou silnější, ale nevím, netroufám si říct, jak by to úplně dopadlo, ale obávám se, že by jsme v té unii zůstali. Kdyby bylo teď momentálně referendum. Já si to myslím taky. Ale vraťme se k globálním paktům.
Teď jsme hovořili o těch uprchlících. Pohovořte o těch, co je nejdůležitější body, o to v tom druhém paktu, o migraci. Ano, ano. Takže tam my jsme se už toho dotkli. V Dublinu 4 jsme měli ty povinné kvóty při rozdělovací mechanismus. Tam to měla určovat azylová agentura spadající pod evropskou nebo zodpovídající se Evropské komisi, která měla přepočítávat, kolik kam půjde a kontrolovat, kdo jak co plní. U těch globálních paktů my tak tady to máme obdobně, protože v podstatě ten přerozdělovací mechanismus, on se tady nemenuje kvóty, ale on se tady jmenuje tak hezky solidární sdílení zátěže. A ten relokační mechanismus je, jak jsem říkal, teda téměř totožný, akorát ty relokace, nebo teda to přesidlování, ty jsou prováděny na základě výpočtů osob úřadem Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky. A pozor, to se liší právě od toho Dublinu. Přímo je to z místa, který tento úřad určí. To znamená, že ty relokace nebo to přesídlování už není jenom v rámci evropských států, prováděné teda až poté, co sem ti migranti se nějakým způsobem dostanou. Ale tady už je to prováděný v globálu, že ten úřad toho Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky, on prostě v Africe řekne tady a tady a tady máme prostě takový a makovej počet osob, ty se mají prostě špatně, ty je potřeba přesídlit, no a samozřejmě my potom budeme povinni vyslat letadla a přesídlit si sem ty lidi, který nám UNHCR v podstatě určí. Ono to není tak jednoduchý, nebo tak, ono je to teda jednoduchý, ale co se zatím skrývá? Jak se říká, za vším hledej peníze. A nejedná se o nic jiného, než o velký biznis. Já ale než o něm začnu mluvit, tak já se dostanu ještě k jedné cestě, jak je sem dostat ty migranty, protože tyhle ty přesídlovací programy, tak to je jeden způsob. Ten druhý způsob je potom, a o tom jsme už taky mluvili na začátku, slučování rodin. Ano. Protože slučování rodin se zatím týká uprchlíků, kteří dostanou poskytnutý azyl a prostě je jim přiklepnut a mohou tady zůstat. Ty globální pakty, ty dávají právě možnost i migrantům slučovat rodiny, to znamená, že ti migranti v podstatě, když sem přijde, já nevím, ten migrant, který utíká před těma klimatickýma změnama, tak my budeme automaticky muset dopravit sem, nebo mít tu povinnost, musem dopravit tu jeho rodinu, protože pokud bychom to neudělali, tak bychom porušili lidský práva. Takže to je ten druhý způsob. No samozřejmě třetí způsob, jak je sem do té Evropy dostávat, tak je jasný. Posílením neziskových organizací, obrovskými investicemi do neziskových organizací a samozřejmě jejich podporu a s tím, že ty globální pakty, oni poskytují neziskovým organizacím v podstatě plnou imunitu. Protože ty neziskové organizace, oni si budou v podstatě moci dělat úplně, co chtějí v rámci teda toho, řekněme, převážení těch migrantů do Evropy. Globální pakt totiž říká, že nesmí být kriminalizována humanitární činnost neziskových organizací
a soukromých subjektů na moři a na souši. To znamená, že cokoliv neziskovka udělá a řekne, že je to humanitární činnost, tak jí v tom nebude smět být bráněno a nebude to smět být kriminalizováno, i kdyby to bylo například v rozporu s mezinárodními smlouvami. A my víme, že to, co teďkon předvádějí neziskové organizace, které v podstatě loví ty migranty přímo u libyjských břehů a v podstatě tím stěžují ještě práci libyjské pobřežní stráži, která teda pracuje, ta snad funguje jako jediná, co se týče ochrany nějakých hranic, protože libyjská pobřežní stráž jako jediná vrací zpátky na libyjský pobřeží ty migranty, tak my víme, že oni to dělají v rozporu s mezinárodním právem, ty neziskovky, které tam loví u těch břehů libyjských. Ale toto už bude nenapadnutelné. Prostě oni si budou moct dělat úplně, co chtějí. Nejenom co se týče migrantů, ale vemte si jenom, teď se vrátím k té Istanbulské úmluvě, tam budou vytvořeny tou organizací Grevio v jednotlivých státech členských Evropské unie neziskovky, které budou nadřazeny nad zákon, protože budou moci a budou vstupovat do soukromých obydlí, do domů, do bytů, bez soudního rozhodnutí, jenom na podezření, že se tam děje násilí vůči dětem. A v podstatě to, co se děje dneska v Norsku Barnevernetem. Ano. A ty též neziskovky, tedy nad zákon, by měly právo sem tahat kohokoliv, za cokoliv, s jedním jediným svým cílem, a to je vydělávání peněz. Protože pro ty neziskovky jsou to jenom veliké kšefty. Ano. Samozřejmě, protože ty globální pakty, když už teda sem teď mluvíme o těch financích, tak ty státy se v nich zavazují i k tomu, že budou právě na takovouto pomoc vynakládat a na různý tyhle ty programy, integrační programy, záchranné programy a tak dále, tak budou vynakládat finanční prostředky nad rámec stávajících finančních prostředků, které posílají na pomoc. To znamená, že my, když teď posíláme, já nevím, plácnu 500 milionů korun, tak my budeme muset těch 500 milionů korun posílat dál, ale ještě nad ně my budeme mít povinnost financovat právě tyhle ty neziskovky a, jak jsem říkal, podporovat i vznik dalších neziskových organizací. Ano, takže ono totiž to není se čemu divit, když trošičku se vrátím zpátky, tak oni ty globální pakty oba dva, ale hlavně ten o těch migrantech nebo o té migraci, on se odkazuje na agendu pro udržitelný rozvoj 2030, což je těch 17 bodů, vymítíme chudobu, vymítíme hlad, prostě jo, to, takový to zachráníme ten celý svět. Tak už tam, já jsem četl materiály právě zveřejněný Českým ministerstvem vnitra a ta agenda 2030, ta je rozdělená na tu globální mezinárodní pomoc a vnitrostátní. A právě v té vnitrostátní tam se vysloveně píše, že ministerstvo školství bude podporovat vznik nových univerzit, které budou v podstatě, teď to řeknu špatně, produkovat nové studenty, které po ukončení studia budou připraveni nastoupit do neziskového sektoru. Jo, to je prostě něco neuvěřitelného. Když jsem to četl, já jsem nemohl věřit vlastním očím. Pane Chyto, o tom se budeme povídat trošičku víc, ale až po přestávce, máme 20 hodin, tak do 4 na 9 dáme přestávku, pustíme pár písniček, aby si posluchači i my mohli odpočinout a potom se k tomu vrátíme ve 4 na 9. A vy, vážení posluchači, budete moci potom psát SMSky nebo volat panu
Zdeňkovi Chytrovi otázky nebo připomínky k dnešnímu pořadu. Ale to až za 4 hodinky. Pane Chytro, budu se těšit za 4 hodinky opět naslyšenou. Taky se moc těším, zatím naslyšenou. Máme po přestávce? Volám pana Zdeňka Chytru, slyšíme se, pane Chytro? Ano, jsem tady, tak ještě zdravím do studia, zdravím posluchače. Ještě jednou, dobrý večer. Už tady máme nějaké dotazy, ale já bych přece jenom ještě rád, aby jsme pohovořili o dvou záležitostech. Mm-hmm. První, která by mě zajímala, je v někde v globálních pachtech zmínka o sociálních dávkách pro migranty? Ano, samozřejmě je. Tak. Je to tam schované, tuším, v odstavci 15, kde my budeme mít po přijetí těch paktů povinnost zajistit migrantům automaticky základní potřeby a tam jsou právě schované i ty sociální dávky. My jim totiž budeme muset zajistit okamžitě stravu, ubytování a velký důraz je tam kladený právě na zdravotnictví, protože my víme, že ti migranti sem přichází s různými, řekněme, nemocemi a důkazem toho jsou přeplněný bavorský například plicní kliniky s tím, že my nejenom, že my jim budeme muset dávat ty dávky, ale my se ještě zavážeme k tomu, že my nalejeme peníze do zdravotnictví nebo na zdravotní potřeby migrantů tím, že navýšíme finanční prostředky teda do zdravotnictví a navýšíme to zdravotnictví i personálně. Takže tato nová povinnost nám vyplývá vůči migrantům. Já jsem se samozřejmě dotazoval, protože ono tam není vysloveně napsáno, že státy se zavazují vyplácet peníze migrantům. To tam není, ale je to tam takhle právě schovaný pod těmito základními potřebami, protože samozřejmě je nesmysl, a to pochopí každý, aby nějaká pracovnice z azylového centra chodila migrantům na nákupy a chodila jim kupovat oblečení a tak dále. Samozřejmě, že oni budou mít muset nějaký ten přístup k financím. Takže ano, ty dávky, po tom, co jsem to ještě rozebíral s dalšími, řekněme, politiky nebo i právníky, tak potvrdili, že ty dávky tam v tomhle tom nekompromisně a jednoznačně jsou schovány. Já bych jenom dodal, já jsem tady měl už více než před rokem tehdejšího poslance ANO, pana Zdeňka Soukupa, který interpeloval tehdejšího premiéra Sobotku bez úspěchu, tak si zjišťoval sám na úřadu práce, kolik se migrantům vyplácí peněz. A v tom pořadu tady u mě říkal, a měl to i černé na bílém, že pokud se zařadí migrant do řízení, takzvaný azylový pas se tomu říká, do řízení o azylovém jednání náleží mu minimálně 21 500 korun měsíčně na osobu, na naše peníze. To je naprosto, a to je prosím oficiální pan bývalý poslanec Soukup mi to tady ukazoval, mám to někde v kopii. Takže to byla oficiální odpověď úřadu práce. To je něco neuvěřitelného. Já jenom si nedokážu představit, protože spousta lidí o tom samozřejmě neví, nebo těm paktům nevěří, takhle když se bavíme s těmi lidmi, tak oni říkají, to není možný, to není pravda, ale jsou to lidi, kteří ty pakty ani neviděli z rychlíku, kteří o nich nic nevědí. Ale v momentě, kdy se zavedou do praxe, tak já si nedokážu představit, jak na to ty lidi budou reagovat. Já myslím, že to vyvolá hodně velkou vlnu nevole, ale na to jsou ty pakty, aby tomu zabránili taky připravení. A to je, jestli teda můžu dál pokračovat, ano. To je teda další velký téma, který bude zajímat asi hlavně i vás, pane Kapale. Protože ten globální pakt o migraci
ten zavádí naprosto šílenou cenzuru. Já teda jsem, když byl ten socialismus, tak já jsem byl celkem malý, já jsem se narodil v 81., ale vy si ho určitě pamatujete, jak tam probíhala ta cenzura a tohle to všechno. A já z dobových pramenů teda, když čtu hodně nebo tak, tak mně to přijde, jako kdyby jsme se vraceli zpátky, protože já to řeknu postupně. Ty členské státy OSN se dohodly už v té New Yorkské deklaraci, nebo shodly se na tom, že migrace je přínosem a přínosem a vlastně výzvou. A že migrace je pozitivní jev. V těch globálních paktech na to potom, na tohleto, potom ty globální pakty navazují tím, že státy se zavazují k tomu, a zase tam máme to slovo zavazují, že budou podávat zprávy o výzvách a pozitivech migrace a migrantů a že budou budou média, která budou vlastně podávat takové zprávy o migrantech a migraci, že budou na ně jako házet negativní světlo, tak, že takováto média budou odtržena od finančních a technických prostředků, což je něco naprosto nepředstavitelného a neuvěřitelného. To je fašismus, pane Chytro. To už hraničí, ano. To jako já, když jsem to, já jsem si to tenhle, speciálně tenhle ten článek o té cenzuře, já jsem si musel přečíst několikrát, protože já jsem tomu opravdu nemohl uvěřit, co tam oni jsou schopní vůbec vymyslet a takhle to tam postavit. Protože jenom když si připomeneme a vracím se právě k těm čerstvým informacím zase, co se stalo tady v Německu, jak jeden Syřan znásilnil tu 18-letou slečnu a v podstatě potom zavolal dalším svým syrským uprchlíkům kamarádům, já nevím, kolik mělo jich tam být, snad kolem 15, a 8 dalších z nich jako mělo hromadně tu dívku dál znásilňovat, prostě něco neuvěřitelného. A já si nedokážu představit, že by měly být média trestaný za to, že poskytnou prostě zprávy o takovýchto událostech, protože to je každý den něco. Ano. Dneska zase jsem četl, že nějaký Iráčan schodil 20-letýho kluka, ho strčil pod U-Bahn, pod to metro berlínský, a samozřejmě na místě mrtvé, jo. A to máte furt, to máte prostě den, furt. Den co den, ano. Pane Chytro, máme tady strašnou spoustu SMS-ek, dotazů. Tak můžeme. Tak se do nich pustíme. Jenom co si tady, podle toho, tak už tady jsem to nalistoval. Zdravím oba, perfektní pořad. Někdy jsou příčiny a my řešíme důsledky. Je potřeba jít do podrobností a skrytosti pod čarou všech deklarací, smluv a kompaktů. Doufám, že ten pořad s vámi na Svobodném rádiu bude pravidelný a takto obrovsky přínosný. Dle mého poznání, přesvědčení a informací je zde na Svobodném rádiu infiltrace vyloučena na rozdíl od jiných tvářící se alternativně. Díky, Petr alias Dětkas. Takže to nebyla dotaz. Já vám mohu říci, že co se týče hostí Svobodného rádia, co se týče týmu Svobodného rádia, tak my opravdu infiltrováni nejsme. Takže to nebyl dotaz. Co se týče o té pravidelnosti, já doufám, že tento pořad, pilotní pořad pana Chytry na studiu Beta, bude v průběhu času pokračovat, protože si určitě budeme mít, pane Chytro, o čem povídat. Já určitě rád vaše pozvání přijmu, protože je to velice příjemný i pro mě, akorát mě mrzí, že jsem nemohl teda na ten první pilotní se dostavit osobně, ale... Nevadí, stalo se nepříjemnosti vládnou světem, jak víme, ale funguje to celkem dobře.
Takže dotaz. Dobrý den, pane Kapale. Chtěl bych se zeptat pana Chytry, jak se staví ke globálním paktům Austrálie. Potažmo, jaká je tam situace s islamizací. Děkuji za odpověď, Zbyněk Freiberg. Mm-hmm. Tak tady mohu říct velice pozitivní zprávu. Austrálie z globálních paktů odstoupila. Austrálie, Spojené státy americké a Maďarsko, u těchto z těch tří zemí už je jasné, že globální pakty nepřijmou, i přesto, že pan Hamáček ještě před, já nevím, měsícem necelým tvrdil, že Austrálie, která má jednu z nejtvrdších politik, co se migračních azylových politik, že to podepsala, tak můžu říct, že globální pakt o migraci v žádném případě Austrálie nepřijme a nepodepíše. Já jenom dodám, Austrálie, vy jste hovořil o tom, že to má jedno z nejpříčnějších, ano, ona veškeré migranty, které pochytá, odváží na ostrovy, tedy ne na kontinent australský, kde jdou do takzvané karantény, už jenom kvůli zdravotnímu stavu a nebezpečí nákaz, které by přinášely. A tam se probíhají ty azylové řízení a pokud to nejsou lidé, kteří jsou opravdu ohroženi na životě, tedy uprchlíci, nikoliv migranti, tak ty migranty vrací. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Snad by byla šance na záchranu našeho národa, kdyby měli lidé možnost si ty zkázanostné smlouvy přečíst v češtině. Bylo by možné, aby pan Chytra dal na internet ty smlouvy v plné české verzi? Srdečně vás oba zdraví, Milena z Blanska. Paní učitelce, Mileně, zdravím, paní učitelko. Pane Chytro, tak co na... Já je můžu zveřejnit, to není problém. Já jsem je nezveřejňoval, ty český překlady, z jednoho prostého důvodu. Za prvý, to není jenom o těch globálních paktech, ale jak jsem říkal, i k tomu se musí dát New Yorkská deklarace a další ty smlouvy a tyhle ty věci okolo. A za druhý, se přiznám, že mě... Když já jsem totiž to začal Dublinem 4. Když jsem začal rozebírat Dublin 4, tak on byl, Dublin 4 byl v češtině. A i přesto, že byl v češtině, já jsem tomu vůbec, ale vůbec nerozuměl, protože je to psané všecko tím úředním jazykem. A člověk, který prostě v tom není zajetej, nebo nemá na to, já nevím, vzdělání, tak tomu hrozně těžko porozumí. Proto já jsem to dělal tou formou, i ty pakty, že v podstatě jsem to přeložil do takový ty pochopitelný řeči pro všechny. Ale jestli je zájem, já ty překlady můžu samozřejmě dát na internet. Jako to není problém. Já bych tam dal ty vaše překlady, to znamená tak, aby to bylo srozumitelně, protože máte pravdu. Já jsem Dublin 4 studoval taky v češtině, jsem ho měl. Měl jsem ho i v originále v angličtině. A tam v té angličtině, já se přiznám, já neumím úřední angličtinu, já umím tu běžnou, ale v té češtině jsem musel si dávat, dalo mi to hroznou práci, když jsem o tom dělal pořad, abych to přeložil do lidštiny, jak já tomu říkám. Ano, ano, to je přesně o tom, o čem se bavíme, je to tak. Takže tu lidštinou byste to mohl dát a v podstatě, když to pošlete na můj mail, který je uvedený na stránkách Svobodného rádia, tak my máme rubriku, kde uveřejníme články našich hostí, tak tam bychom to mohli pověsit a každý by si to tam mohl najít. Já vám to velmi rád všecko naposílám. Děkuju určitě. A my to určitě tam dáme, pověsíme to tam, Martin Duka to určitě udělá. Tak další dotaz. Skláním se před panem Chytrou a velice mu děkuji za všechno, co podniká ve prospěch nás všech. Přeji mu v životě jen vše dobré. Pozdrav do studia, posílá Blanka z Prahy. Tak co na to říci, pane Chytro? Je to poklona pro vás. Já taky moc děkuju a já bych byl hrozně, bych si přál, aby ta práce měla taky nějaký výsledek a přinesla to kýžený ovoce v tom smyslu, že Česká republika od těch paktů odstoupí, že je nepřijmeme. Já se o tom budu bavit s poslanci. Mm-hmm. Tento týden se mám domluvat s europoslanci některými, tak tam budu apelovat na to taky. A nejenom s poslanci, europoslanci, ale i s poslanci z našich sněmovny a senátem,
tak tam na ně budu apelovat stejně, aby to Česká republika neratifikovala. Výborně. Tak zdravím, skvělý pořad. Toto by měli slyšet naši vlastní zrání politici. Prosím, ještě rozeberte, že pakty se nevztahují na Evropany. Pokud by si český důchodce řekl, že emigruje z finančních důvodů do Německa, má smůlu. Děkuji a přeji hezký zbytek večera. Helena, jižní Čechy. Naprostá pravda. Ano, ano, je to tak, protože ty globální pakty, a už to začalo právě v té New Yorkské deklaraci, jasně hovoří o tom, že vyspělé státy nebo státy vyspělého světa jsou zodpovědní nebo přejímají zodpovědnost za životy a blahobyt lidí ze zemí třetího světa. Lidí chudých, lidí prostě, kteří nemají takový ten blahobyt jako my Evropané. A tím, že Česká republika je v podstatě počítána samozřejmě logicky mezi vyspělý svět, tak nás se toto opravdu vůbec netýká. To se týká, oni ty země jsou tam i vyjmenovaný, nebo ty kontinenty, nebo ta území, řekněme, je to Afrika, je to Blízký a Střední východ, je to Asie, teďko přesně nevím, která ta její část, ale jedna část Asie, prostě ten úplně nejchudší svět, tak ten toto, o čem my se tady bavíme, o těch výhodách, o těch sociálních dávkách, o těch lidských právech a tak dále a tak dále, tak na to mají nárok právě pouze osoby přicházející z těch zemí toho třetího světa. Ne my. Nám vyplývají z těch globálních paktů jenom povinnosti vůči nim. Ano, já bych ještě jenom dodal, že každoročně emigruje ze Švédska 30 tisíc, na 30 tisíc, aby bylo přesný, tak to tam bylo uvedeno, na 30 tisíc Švédů, kteří samozřejmě utíkají před násilím, před tím, co se děje, protože ve Švédsku podle očitých svědků, jak tady hovořili se Soňou Zikmundovou, tak tam už tradiční bílou rodinu ve Stockholmu skoro vůbec nevidíte, tak tyto rodiny, těch 30 tisíc lidí, nemá žádný statut uprchlíka. Jsou to klasičtí vystěhovalci, kteří všechno si musí platit a o všechno se musí postarat sami. Starat sami, ano, ano. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo ze Severu, zdravím. Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia. Zdravím vážený pane Kapale, zdravím Zendu, ahoj Zendo. A zdravím. Prosím, já se omlouvám, já jsem zapomněl jméno cukrářky, tvojí kamarádky, která nám v neděli udělala výborný dort. Jo, to byla Dana. Jestli můžeš zveřejnit jméno vynikající paní cukrářky. A byl výborný a celý večer se pove, takže tím zdravím všechny vlastence a všechny lidi, kteří se zajímají o tu problematiku, která se na nás hrne ze všech stran. Ano. Děkujem, posloucháme. Jasně, tak. Pepo, mějte se hezky a díky. Díky. Tak ještě jednou, jestli byste řekl tu cukrářku, která tak okouzila Pepu ze Severu. Jo, to byla Dana Schejbalová, výborná cukrářka. Takže Daně Schejbalové patří velké díky. Další, dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, a hosta pana Chytru. A děkuji za to, že jste, Renata. Tak my zase děkujeme, že nás posloucháte a že šíříte informace, o kterých se tady bavíme, protože to je velice, velice důležité. Tak, to jste řekl správně, to šíření těch informací je velice důležité. No, protože samozřejmě vy jste hovořil, pane Chytro, o té cenzuře, to je samozřejmě strašlivá, já to přirovnávám k fašismu a k nástupu hitlerismu v Německu, kdy to také tak zavedli. A proto je velice nutné, aby lidi šířili pravdu a informace ústní cestou, tak jako se to dělalo za minulého režimu, za komunistů, kdy tyto technologie nebyly, elektronické, sdělovací, a my jsme si to museli předávat ústně, dopisy a všechny, jak možně. A samozřejmě je mi jasné, že z 10 případů bude 8 lidí vymitých mainstreamem a Českou televizí,
ale ti dva lidé to můžou pochopit, můžou se o to zajímat, o tu pravdu skutečnou, a ty to řeknou dalším 10 a tak dále. Takovým způsobem by se to mělo šířit, protože ta alternativa, i když jsme nazýváni konspirátoři, extrémisty, jo. Jenom protože říkáme pravdu, která se, pane Chytro, nehodí. Stejně ano, jako vy. Ano, je to tak, máte pravdu. My jsme udělali i letáky takový informativní na ty globální pakty, samozřejmě Ivana Schneiderová zase na Istanbulskou úmluvu, a prostě děláme to i takhle postaru, protože spousta lidí nevěří třeba, když to člověk takhle někde řekne nebo napíše, ale když to má v té ruce, tak třeba to na něj zapůsobí zase jinak, jo. Ono prostě musíme využívat hold to, co máme k dispozici a co jde. Přesně tak, a já jenom ještě upozorním na jednu věc. Vzhledem k tomu, že se ty šrouby budou utahovat, tak je dobré, aby lidé, kteří se někde spolu vidí při nějakých těch vlasteneckých akcích, tak aby si na sebe brali kontakty, adresy, telefony, ne seznamy, prosím vás. Já varuji před seznamy. Protože za minulého režimu po 77. roce si někteří naši kamarádi dělali seznamy, aby a oni nás potom sebrali. Takže ne seznamy. Tak teď je mu dalšího našeho kamaráda Jendu Sopavy. Telefony. Jendo, stiš si rádio, prosím. Ano. Tak, zdravíme. No, zdravím tebe, Vladimíre, zdravím pana Chytru. Zdravím vás všechny. Zase dobrý, vynikající pořad a člověk se tam zase něco dobrého doví. O to ohledně těch paktů a to, protože to fakt málo lidí zná určitě. No. Ano. No. Tak jo. Takže, Jende, děkujeme za zavolání. A měj se hezky. Jo, ještě bych chtěl pozdravit všechny posluchači, pochopitelně, a hlavně vlastence Pepu ze severu tež, protože on tam volal ještě přede mnou. A to je tež vynikající člověk, to je to, no, a s panem Chytrou bych se rád setkal někdy osobně, kdyby přišel na naše setkání zase, nebo tak, aby bude, ho poznal. Bude zase v květnu a bude pan Chytra pozván. Protože tak akorát z videí znám, protože on vystupoval na různých těch akcích a to, takže z toho znám, ale ne osobně. Jasně. Tak se určitě poznáme na nějaký akci. A tuto práci dělá dál pořád, ať nás informuje, a já to budu teď se snažit dodávat mezi lidi dál, protože to, co se děje, je hrůza a to by lidé měli konečně pochopit. Takže jo, naschle zatím. Měj se. Naschle. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý večer oběma váženým pánům. Moc děkuji za tento pořad. Pane Chytro, mám dotaz ohledně globálních paktů. Téměř každý odstavec začíná slovy we commit, to znamená, že my se zavazujeme. Ano. Už toto samotné je proti tvrzení politiku, že to je nezávazná deklarace. O tom jsme hovořili. Pokud jsem to správně pochopil, na základě těchto paktů mohou migrovat lidé ze zemí třetího světa do vyspělejších, ale my nikoli. Je to tak, děkuji a zdravím všechny vlastence, Michal z Havlíčkova Brodu. Tak vzhledem k tomu, že ty globální pakty podepisují i země toho třetího světa, tak my samozřejmě můžeme taky cestovat k nim. Ale jak jsem říkal, tam je to rozdělený právě podle podle té vyspělosti nebo podle té životní úrovně. Pokud my jako vy jako český občan pojedete někde tamhle do Eritreje, tak prostě na vás se ty pakty vztahovat nebudou v tom smyslu, že budete mít přístup k dávkám, že budete mít přístup prostě ke všemu, co budou mít tady ti migranti, protože ty globální pakty jsou jednosměrný, nejsou obousměrný. Ano, samozřejmě. A dokonce, jestli můžu ještě doplnit, když už jsme mluvili o té závaznosti, tak ještě jednu velice důležitou informaci k tomu chci říct, aby zase někdo nás nenařkl z toho, že si to vycucáváme z prstu, tak to,
že globální pakty jsou regulérní ratifikovatelné smlouvy mezinárodní, potvrdil i pro tuším parlamentní listy člověk, který je expert na mezinárodní právo a hlavně je to člen stálého rozhodčího soudu v Hágu, pan docent Vladimír Balaš. Takže pokud toto řekne taková kapacita, tak to je pro mě mnohem závaznější osobně, než když opak řekne, a teď se nechci pana Hamáčka dotknout, ale bohužel se ho asi dotknu, ministr, který neumí ani jeden světový jazyk. Takže to jenom teda nakonec k té závaznosti. Tak já zase vemu telefon. Mm-hmm. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Jana z Nýtku. Zdravím, pane kapele. Já, když to poslouchám, tak se mě zmocňuje hrozný zoufalství. A jediný, co jako bych přivítala, kdyby nás, nebo to vaše rádio, poslouchalo stále víc a víc posluchačů, ze svých možností máte nějaký přehled, přibývají posluchači? Přibývají, paní Jano. Máme tady statistické zařízení na tom počítači, vidíme, to přibývá posluchačů. Přibývá posluchačů hodně. My, žádné rádio neříká přesný počet posluchačů, ale jedná se o tisíce, desetitisíce lidí. Jinak vám děkuju za ten pořad a je to strašný, je to hrozný. Je ale to prostě, jsou fakta. Já to vím, já, pro mě to není nic novýho, já to vím, jo, ale překvapuje mě prostě ta nečinnost lidí, takový ta pasivita, prostě, jestli to takhle půjde dál, tak oni nás opravdu zblajznou jak malinu a ani se nenadějem. Víte, jo, paní Jano, tak já tomu říkám, že to je lhostejnost. Ano. To pasivita ano. Je jiné, lhostejnost, těm lidem je to jedno. Oni žijou teď. Oni se najedí a máme se velmi dobře oproti jiným státům, tak jsou lhostejní. Bohužel. No, uvidíme, co bude v příštím roce, jestli se ještě budeme mít tak dobře. Uvidíme. Děkuji, hezký večer vám přeju vašemu hostu. Ať se daří. Hezký večer taky. Mhm, naschledanou. Naschledanou. Tak a já bych byl spravedlivý, tak vemu teď zase telefon. SMS-ku, abychom to stihli všechno. Potom tví, co jste volal teď, tak zavolejte až po SMS-e, já to musím střídat, protože potom mi píšete, že buď beru jenom telefony, nebo jenom SMS-ky, takže to dělám tak, že beru jeden telefonát, jednu SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, ahoj Zdeňku. Budou ještě k dispozici letáky o globálních paktech? PS, kdy se ukážeš opět ve Varech? S pozdravem, Pavel Řezníček. Já jsem si myslel, že to píše Pavel Řezníček. Já do Varu pojedu brzo, protože tam mám maminku, já jsem ji potkal po 30 letech, takže já tam teď občas jezdím, ale v průběhu listopadu se tam určitě dostanu, takže ty letáky rovnou přivezu sebou. Ještě nám nějaký zbyly, já se pokusím do toho 15. listopadu, protože to se bude vláda vyjadřovat právě, nebo bude dávat to stanovisko, jestli globální pakty ano nebo ne, tak aby to mělo ještě nějaký účinek a jak říkám, no, nějak ze začátku toho listopadu bych se tam chtěl určitě podívat, nebo se tam určitě podívám, protože už jenom z toho principu, že tam mám tu mámu. Ano. Další se dneska zdravím vás oba pánové. Zdeněk absolutně super, skvělý kluk, milý projev. Pan Kapal suverén jako vždy. Super, děkuji Petr. PS, pánové, Německo platí měsíčně 2 miliardy na ty parazity. Nepoložilo by ho to? Nedá se z kompaktu opět vystoupit? Třeba další vláda? Tak, pane Petra. Do doby, než ten kompakt nebo pakt, ono je jedno, jestli se tomu říká globální kompakt nebo pakt, tak ono se z něj dá vystoupit nebo odstoupit od něj, dokud není ratifikovaný. Já si nepamatuju, že by z nějaký ratifikovaný smlouvy mezinárodní, kdy nějaký stát odstoupil, možná, že ano, ale já o tom nemám žádný poznatky.
Nicméně, pokud se ratifikují ty pakty, tak potom to bude asi hodně těžko. Nejlepší samozřejmě ale je ho vůbec nepřijímat a prostě ho dát pryč ze stolu. Protože to vypadá, že ani to Rakousko ho nepřijme. Rakousko a Dánsko ty skončili s těma přesídlovacíma programama, o kterých jsme se bavili. V podstatě jeden z hlavních stavebních kamenů obou globálních paktů. Takže jako začíná proti tomu být víc států a já doufám, že Česká republika bude mezi těma, která řekne ne. Protože my máme stále, a teď mě pane Kapale opravte, jestli se mýlím, my máme stále v České republice jako úřední jazyk češtinu. Ano, ano, to je. A vemte si, že globální pakty, nebo na základě globálních paktů, my budeme muset vytvářet nejenom vícejazyčné informační kampaně, teda o tom, jak je migrace skvělá a prospěšná, ale my dokonce budeme muset, nebo zaměstnavatelé budou muset vystavovat například pracovní smlouvy a plus teda další dokumenty samozřejmě v jazyce, kterému ti migranti rozumí. To znamená, že jim se budou dávat normálně v České republice pracovní smlouvy v arabštině, hlavně, že a v dalších těch jejich, jako já si nedokážu představit, jak to potom bude fungovat, ty úřady a to všechno, to bude hrozná zátěž pro ně. A hlavně jako nechápu, já když tady jsem v Německu už, že jo, přišel jsem sem v tom roce 2006, tak i když jsme byli v Unii a já jsem teda neměl vůbec možnosti tady pracovat nějak, nebo ten pracovní trh nebyl povolený, měl jsem to složitý, musel jsem na živnosták a to všechno bylo v němčině. Tady nikdo, jako samozřejmě v češtině, mi nedal vůbec nic. Jediný dokumenty, který tady dostanete v českém jazyce, tak jsou dokumenty, kde si žádáte o přídavky na děti. Ale to je všechno. Jinak nic, prostě nic. No, ale samozřejmě například Turci, tak ti tady už mají ty dokumenty třeba v turečtině, jo? Ale nevím. Tohle se mi zdá jít zase proti tomu, co říkají naši politici, jak teda, když někoho budeme přijímat, jak ho budeme integrovat. Tak mně tohle přijde, že to jde proti tomuhle tomu smyslu, protože pokud někomu začnu dávat v jeho řeči a přijímat jeho návyky, protože ty globální pakty samozřejmě, multikulturalismus a přijetí nebo akceptování té kultury a toho jejich, to tam všechno je, o tom jsem ani nemluvil, ale to tam všechno je a dokonce v těch globálních paktech jsou i prvky genderového mainstreamingu, protože my třeba tam se zavazujeme zase, že budeme genderově citliví k přístupu k migrantům na základě pohlaví a tak dále. Takže to jsou takové ještě věci, které nejsou zas až tak úplně zajímavé, ale všechno to tam je. Já bych jenom dodal, že v České ústavě dokonce máme napsáno, že čeština je jediným úředním jazykem. A pokud se pamatují, a nemýlím se, já doufám, že se nemýlím, protože já se nerad mýlím, tak i když si u nás třeba Vietnamci vyřizují živnostenské povolení, tak musí prokázat znalosti dostatečné, tam je to napsáno, dostatečné znalosti českého jazyka. Takže toto, co říkáte podle globálních paktů o migraci, tak je v podstatě porušováním české ústavy a museli bychom tam udělat buď výjimku, anebo ji změnit, nevím. A zase ale to je další vítězství islámu nad evropskou civilizací. Samozřejmě. Další dotaz. Zdravím vás se Svobodném rádiu i vašeho hosta, pana Chytru. Zajímalo by mne, zdali jsou lidé, kteří taková ohavná memoranda podepisují, trestně odpovědní, nebo prostě jsem jako občan odsouzen k tomu, co si ti nahoře rozhodnou. To musím trpět. Zvažuj trestní oznámení na tyto osoby. Není takové jednání velezrada? Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Tak, pane Chytro. No, na to spíš odpovíte, pane Kapale, asi líp než já, ale pokud vím, tak tady je ta trest
trestní, nebo ta zodpovědnost těch politiků, prostě to tu není. Není. To není. Oni jsou nepotrestatelní. Ano, jsou nepotrestatelní, mají imunitu a i na banální dopravní přestupek musí je vydat sněmovna, sněmovní nejdřív to je imunitní výbor a potom celá sněmovna. Právě kvůli tomu, co se tady děje, tak má SPD, Tomia Okamury ve svém programu, zavedení trestné a hmotné odpovědnosti politiků všeho druhu, celé úrovně. A jinak pro Pepu Budějovic, kdybyste dal trestní oznámení, tak budu teď jenom aplikovat policejní zákon, který říká, že pokud se podá trestní oznámení, tak to dostane přidělený vyšetřovatel nebo vyšetřovatelka a je jenom na jeho rozhodnutí, zdali bude pokračovat v konání, v trestné činnosti, teda ve vyšetřování, anebo zdali to odloží. Takže pokud by se takové oznámení dalo, tak bude odloženo. To bych vám garantoval. Tak to bylo spíš na mě, takže tady. Dobrý večer, pánové. V cíli číslo 22 globálního paktu se píše o přenosnosti oprávnění k sociální bezpečnosti a získaným benefitům. Jak to mám rozumět? Děkuji a srdečně zdravím. Milena z Blanska. Mm-hmm. To je ta přenositelnost, to je v podstatě, nebo to není nic jiného, než že já vám to uvedu na příkladu, ten migrant z té, já nevím, třeba dejme tomu z té Eritreji, on přijde k nám, my mu tady dáme nějaký ty sociální dávky, on se po nějakým čase rozhodne, že se vrátí zpátky domů do té Eritreje a protože ta Eritrea má taky, nebo se taky, že jo, zavázala, nebo připojila k těm globálním paktům, tak ona má za povinnost tomu migrantovi, když on bral ty sociální dávky u nás, tak mu ty sociální dávky taky samozřejmě vyplácet. Aby prostě tady nevznikala ta, jak se tomu říká, ta turistika za těma sociálníma dávkama. Ono to zní hezky a kdyby to tak bylo jenom takhle, tak by to bylo perfektní, jenomže za prvý ta Eritrea nikdy nebude poskytovat takové sociální dávky, jako poskytujeme my, takže ten Eritrejec se do té Eritreje ve většině případů vrátit chtít nebude. Pokud se tam ale on vrátí, tak je tam potom další článek v těch globálních paktech, kde my se zavazujeme k tomu, že budeme finančně podporovat komunity, do kterých se ti migranti zpátky vracejí. To znamená, že v podstatě my mu ty dávky budeme vyplácet nebo doplácet, i když on opustí naše území a vrátí se zpátky domů. Takže takhle je to podle těch globálních paktů nastavený. My totiž to přejmeme v podstatě na základě těch globálních paktů doživotní zodpovědnost, jak jsem říkal, za ten blahobyt a za životy toho migranta. A to nejenom, když bude u nás, ale i když on se rozhodne vrátit se zpátky domů. A tam je důležitý to slovo rozhodne se vrátit se, protože to je poslední bod, o kterém můžeme dneska mluvit, jenom v rychlosti. Návratová politika, tak jako v Marrakešské deklaraci, o které jsme se bavili na začátku, tak i ty globální pakty ji staví na dvou základních kamenech. A to na dobrovolnosti a na zásadě nenavracení. To znamená, že ten migrant, pokud se prostě vrátit chtít nebude zpátky do té své země původu, tak my, aby jsme neporušili jeho lidský právo vyplývající z těch globálních paktů, tak my se ho prostě nezbavíme.
on tady prostě zůstane. A to vyhošťování nebo ta návratová politika vůbec je na, v těch globálních paktech v podstatě nenávratová, protože pokud oni, jak jsem říkal, by se právě chtěli vrátit zpátky a třeba by se vrátili, tak my za ně neseme i tu finanční zodpovědnost dál. A jinak oni, tady jsou novinky právě, že třeba, když ti migranti, když je my budeme chtít vyhostit, protože oni ty pakty dávají takovou možnost, jakože můžeme je vyhostit, ale oni mají možnost vyčerpat úplně všechny dostupné prostředky na to, aby se mohli tomu vyhoštění bránit. A to se nebavíme o uprchlících, ale to se bavíme o migrantech, o ekonomických migrantech. Ano. A my jim musíme zaplatit soudní výlohy, prostě všechno, takže to vyhošťování v podstatě bude, to bude úplně nemožný. Já to a vím. Ještě k tomu patří jedna věc, pardon, pane Kapale, že UNHCR, nějaký ty jejich expertní skupiny, ty ještě budou muset hlavně teda u těch migrantů nebo řekněme u rodin s dětmi, tam, kde jsou děti, tak ještě budou muset prověřit, jestli je to pro ten vývoj toho dítěte v té jejich zemi původu přijatelný. A pokud uznají ti úředníci, že ne, tak oni ani nedovolí se jim vrátit domů těm migrantům do té své země původu, i kdyby sami chtěli. Takže to jenom tak k tomu. Jenom s tím vracením, ano, já jsem nedávno četl, no nedávno, je to asi 2 měsíce, četl vyjádření německé strany, že se jim podařilo přes všechny soudní procedury vyhostit jenom několik lidí za rok, protože to je strašně složitý, oni musí projít všemi stupněmi odvolání. Ano. A tady se, ještě jsme se nezmínili, pane Chytro, o jedné věci, zásadní věci. Všechno to, co jste vy tady hovořil, tak se vztahuje i na rodinné příslušníky, protože platí neustále to slučování rodin. Ano, a ano. A teď, nově když tam budete mít, bude platit i pro ty migranty, nejenom pro uprchlíky. Ano. A to znamená, že když by se vyhostovala ta rodina, tak se to nedělá globálně, třeba 10členná rodina, ale 10 jednotlivých případů. Ano, ano, je to tam dokonce a vy jste, vidíte to, vy třeba, aniž byste musel ty globální pakty studovat, tak vám to z toho logicky vyplyne. Já jsem se do nich, pane Chyto, díval. To je, jo, ale je, skutečně je to tam tak a je to prostě neuvěřitelný. A na druhou stranu zase, když máte velkou skupinu lidí na hranicích, tak za prvé, buď to vám může UNHCR určit, nebo oni tomu říkají pomoct, určit, jestli jsou všichni uprchlíci nebo všichni migranti. To je to takzvané skupinové určování toho statusu. Takže tam se to dá, jo, při tomhle tom, když přijdou, tak můžeme je vzít jako skupinu, jako prostě a hned rychle. Ano, ano. Ale když jdou, ale když mají jít ven, tak už to musí jít právě po jednom. Ano, už to tak nejde. Skupinový vyhošťování je zakázaný. Ano, právě proto, aby bylo v podstatě znemožněno. Tak další SMS-ka. Pane Chytro, přeložte to vše do té české ličtiny a vyjste na Svobodné rádio. Všichni jsme povinni dělat to, co nám svědomí a schopnosti a možnosti dovolí. Díky moc, Petr Tětkas. Tak další SMS-ka. Zdravím oba pánové. Zpráva ke Slovensku. Přijme stovky migrantů a to dočasně na půl roku. Poskytne jim stravu, bydlení, peníze. Otázkou je, kam pak s nimi? K nám? Nebo se jich už nezbaví? Co vy na to? Pánové Jana z Prahy, těch migrantů má být 250, uvedla slovenská strana. Tak pane Chytro?
No, nezbaví se jich, ty nezbaví už tam se, zůstanou, ty už nikdy neodejdou. Ano. Ne, jestliže oni tam dostanou ty sociální dávky a jestliže oni tam dostanou v podstatě bezpracně to zázemí a ty základní služby a všecko k tomu, tak jako oni nebudou mít ani důvod odcházet. To je problém Německa, to vidíme za poslední tři roky. A jako to je jasný, že tam zůstanou. A naopak těm 250 osobám tam dojde k tomu slučování rodin. Takže z 250 jich bude 7x více. A vy jste to číslo, pane Kapale, na začátku řekl správně, protože toto číslo uvedla Andrea Nahles ještě jako ministryně sociálních věcí v roce 2015. Německá. Jo? Takže to číslo bylo správně, ano. Máme tady telefonát, takže ještě jeden telefonát vemu. Pokud se mi to povede. Tak, dobrý večer, stihne si prosím rádio a můžete hovořit. Už jsem učinil u telefonu Petr Luz. Zdravím úžasného člověka, pana Zdenka Chytru, vás taky, zdravím. Pane Kapre, taky neméně úžasného člověka. Já bych chtěl se zeptat na jednu věc. Tuhle ty hrůzy, pokud určité státy se tomu upíšou a budou plně jaksi muset splňovat ty povinnosti, které z toho vyplývají, tak jestli jsou prognozy, jak to zatíží ekonomiky těch států, a tam sice je, jak si vychází z toho paktu taky, že pokud na to nebudou prachy, tak ty ostatní musí na tom pomoct, nebo buď jim půjčí, nebo prostě pomoct. To mám z vašich informací, to nemám z jich svílavy. Tak jaký jsou prognozy u těch států, potažmo i naše, když bychom to nedej bože podepsali, jak to budou zvládat? To přeci podle mě časem, pokud to nějak neomezí, tak musí vést schudnutí celé Evropy, nebo toho celého bloku státu, který ty imigranty budou s veškerým servisem financovat. O to jde, pane Lufte, o to jde. O to jde. No já vím, tak. Že o to jde, proto dávám tu otázku. takže vy na ano. To asi jednoduše odpovíte, že jo. Jinak já vám osobně taky děkuju za to, co děláte. Je to úžasná věc a vy nejste žádný ústavní činitel, který by jim to měl dělat z povinnosti, u kterých to mám dojem, že to dělají liknavě a jaksi nedost odpovědně vůči národu našemu, ale možná, že je to jenom můj dojem. Takže já bych docela rád, kdybyste to krátce jaksi vysvětlil. Děkuju moc a loučím se, Petr Luft. Naschledanou. Díky za dotaz, naschledanou. Tak v podstatě ono to řečené bylo, tady dojde k tomu mohu mluvit? Ano, to tam. Ano, tady dojde k tomu řekněme schudnutí, protože to musí zákonitě přijít, ta ekonomika to neutáhne. A jenom abych o tom nemluvil dlouho, ono stačí se vrátit k té agendě 2030 pro udržitelný rozvoj, která říká jasně, že je potřeba Afriku a Evropu dosáhnout stejný sociální a ekonomický úrovně. Takže ta Afrika asi těžko se ekonomicky nějakým způsobem zvedne na evropskou úroveň a je jasný, že ten, kdo půjde dolů, tak bude ta Evropa, protože celý ty globální pakty hovoří o tom, že my máme financovat infrastrukturu v Africe nebo v celém tom třetím chudém světě, že máme posílat peníze do různých fondů, ze kterých se to bude financovat, do Světové banky a tak dále a tak dále. Takže ano, my budeme jenom platit a jak už jsem říkal, i nad rámec těch stávajících programů, který máme, kterým v podstatě jsou už rozjetý nebo už jsou v provozu, já nevím, třeba několik desítek let. Takže tam jako, jak říkal pan Kapal, prostě jde o to nás vysát. Přesně tak, ale nejenom vysát, zikrvat. Já mám poslední SMS-ku, protože už přetahujeme. Moc zdravím, to je perfektní pořad.
Sedím a poslouchám a smekám. Škoda, že to neposlouchá půlka národa. Asi by volili jinak. Díky vám za rádio a panu Chytrovi za názory. Zdeněk z Pankráce. Takže my děkujeme panu Zdeňkovi z Pankráce a já se omlouvám všem, kteří volají a nedovolají se, protože už náš pořad musí končit, co čekají další pořady. Pane Chytro, já vám moc děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já vám moc děkuji za pozvání, opravdu to bylo. Ono to není všechno, perfektní. Pane Chytro, protože my jsme zdaleka neřekli všechno o těchto problémech. Takže já se zhruba za 14 dní ozvu znova, možná dřív, vidíme podle toho. A ten pořad bychom si zopakovali ne o dalších a dalších záležitostech, které se na to navazují, jestli byste dovolil. Určitě, budu moc, moc rád. Určitě. Tak ještě jednou moc děkuji za skvělé informace, za vaši práci a prosím, pošlete mi ty vaše, ten překlad do lidštiny a my ho pověsíme na naše stránky, kde si ho naši posluchači a má to návštěvnost asi 20 000 denně, takže tam si jich přečte asi hodně lidí. Tak to je krásný. Tak to je perfektní. Dobře. Pane Chytro, ještě jednou taky moc, díky. Taky moc krát děkuji a přeji hezký večer vám i všem posluchačům. Tak a vážení posluchači, já se s vámi pro dnešek taky loučím a na závěr si pustíme jednu perfektní skladbu, která se k tomu, co bychom měli dělat s našimi politiky, hodí. Je to od Tomáše Ortela Defenestrace. Dobrou noc.